Vítejte u mého prvního videa. Já jsem Nováček z Jihlavy a v dnešním díle je to policejní auto. Je to Lego set číslo 60312. Je tady jedna minifigurka. Teď vám to ukážu takhle jako z druhé strany. A minifigurka má baterku a jinak asi k tomu setu se nedá nic co říkat, takže užijte si video. Takže máme tady plánek, 2 pytlíky lega na auto a takový malinký pláneček na něco. Takže jdeme na stavení. Toto je finální výsledek a takhle to vidíte z boku, takhle, když jede dopředu a ze zádu, když jedete za ním. Minifigurka, policajt s baterkou, jak jsem říkal, čepicí a už se můžete brzy těšit na video z Lego města. Strašně se těším, jak tam bude pasovat policejní auto. Takže brzy vyjde video, takže čau a brzy nový video. Nováček z Jihlavy.